Zdar, vítám vás u dalšího videa. Ano, po dlouhé době se vracíme s boxama a s hororovkama. Dneska se podíváme, co tam mají novýho. Asi tam mají nějaké nové storíčka. Čbo. Klid. Dneska si dáme, to jsme měli, domovní invaze. Máme tady čekat 12 sekund. Tak, těšíme se, bojíme se. Domovní invaze. Omlouvám se, že tento pátek nevyšlo video. Já jsem neměl prostě čas. Když se nám to načte, jdem teda pokračovat. Jsem se teda těšil. A pokud další bude storíčko na tohle, rád vám to natočím. Tak jdem na to. Jdem se podívat do... Dáme si burgír. Kdo znáte mím? Editor vám ho tam možná pustí, anebo ne. To je realistická hra tohleto. Ještě ten sám. To je boží. Myčka. Si tady vypnu teďka shifto. Nemůžu běhat. Kámo, taky bych si dal hambáč. Ale škoda, že nemám hambáč ani mekáč, vole. Jo, na gauč, vole, proč si nesedneš tamhle? Tak, a my si sedneme jako takhle, jo. Aha. Je bratři v rukách. Ach jo, už to zase začíná. Halo. Co chcete po mně plenky? Bohužel já nemám. Už jsem všechny použil. Halo. Co klepeš na moje dveře? Hajzle jeden. Nevychovaný z pratku. A tady Zexový. Nikdo. Neříkej. A kde je vůbec náš vonek? Hro, jak může zazvonit, když tady není vidět zvonek? OK. Tvoje nejdu dozor. Bu. Já tomu mrknu, když to. Lavičku mu tomu dám. Komu tak myslíš, že jem jak?
to tady. Ty... Proč si vole nezavřeš ty dveře? Ty idiote, fakt. Týpek si vole nezavře dveře. To je ve sám doma, vole. Akorát Kevin byl trošku vychytranější. Bloxové flejky. Dal bych sem si. Bomba, ne? Ale aspoň, že vidím. Aspoň, že nejsem slepej. Proč, prosím tě to? Ty vole, kde to je? Ty vole. Čum? No to vzal, vole, týpek. A je to, vole. Bav. Já se bojím, já tady je taky. Já ti říkám, vole, proč nezavírá ty dveře? Divný, jdem zavřít. Ty kriple, fakt. Bum. Nemůžu to přečíst. Někde je v ložnici. Jde dál. Mám přichystaný boxerky, jo? Haló? Někdo mě to hází kamení. Oni mě to ukradli, když tady toho. Ne, moje kamínky. Ty vole, proč máš všechno v garáži? Šupodil, fakt. Budeme lítat na koštěti? Aha, vtip. Ty vole. Jak se vůbec to dostalo pod vanu? To je radši zem. Já to těm výsledcem nevěřím. Tady zavřel bude. Kamo, ten burger tam byl před 5 sekundama. Do mě žere perníče. Co to kur... Nerozbíjejte mě sklo. Náhradní součástky? To nejsou. To je bomba. Ne. Proč to vypadá jak bomba, ale přitom to není bomba. Co mě to z prací házíte za okno? To nechci. Jde... Já tam nejdu. Na to čím mrdám, tam nejdu. A jak zmizí? Co to kurva? Tam vypadá jak Slenderman, ale zdeformovat. Musím zamčit zadní dveře a přední dveře. Vyšle. Kamo, týpek ti může, vole, nahoře. A nebo sklem. Ale teď už může být nahoře. No, to mě taky napadlo. Dej zavřem.
Nic. Prostě vole, otevírat. Nezabírat. Ne? Ultra Bloxicula. Ale samozřejmě. Skej počítač. Tady něco je už. Nikdo se neskrývá v tady tom domě. Jsem tady, ale. Ložnice. Dneska. Co je? Musím zavolat policii hned. Jasně, telefon je dole a teď na nás něco vybaví. Já to úplně cítím. Kofíky bav? Jistý zvuk. Není žádný signál, neříkej. Musíš běžet na policii, no. Já to vidím. Já fakt musím. Ty vole, prostě to zmíle. Světla jsou. Zamáme policii a jdu do prdele sohy toho baráku. Vypálím to tady. Jo. Tady je policie, s tím vám můžu pomoci? To říká každá policie. Myslím si, že je někdo v mém domě. Buďte v klidu, pošleme tam policajti na to se podívat. A teď bu. Můžeš nám říct dům? Alright, thanks. Jako to. A policajti. Co to? To je on. Vůbec ne. Říkej dom. Kdybych mohl utíkat, tak utíkám. A týpek je stejně pomalej. Tak já zůstanu tady. Nikam se nehnu. Je to musíme najít nějaký svědčky spolu.
Creeper prostě ho nezapne. Teďka jako bude tak ticho, aby nám to nesmívalo mikrofon. Jsem hodně. Já bych nechtěl. Já nejdu ven. Já nejdu ven. Kurva. Takže děkuju, že jste se mnou tady byli. Příště si dáme další. Já vám ukážu, co tady je v příštím videu. Nás totiž čeká. Víte, co nás čeká? Ne, tak se to dozvíme. No, v příštím videu si dáme prokletý prostě hřiště. Někdy na videu. Kdo zná? Někdy v dalším videu. Čus a knusa.